20 km severně nad Brnem je obec Jedovnice, u ní rybník Olšovec a u něj základna trailového centra nazvaného Single Trail Moravský Kras. Je tu skvělý zázemí se základnou, dostatečně velkým parkovištěm, půjčovnou kol, kempem pro přenocování a restaurací s dobrým kafem a skvělými dortíky. Postavili tady i kvalitní pump track, abyste se mohli rozhýbat před tím, než vyrazíte na traily. Single traily tu vedou po třech okruzích, které mají převážně klesající tendenci. Na výchozí boci ale musíte vyšlápnout stoupacím trailem. Ten je pro všechny tři okruhy společný a je to docela příjemný výjezd, převážně po single trailu zatočeném mezi stromy. Nejsou to tady žádné velké kopce a výjezd netrvá dlouho, za 10 minut jste nahoře. Okruh číslo 1 je nejčlenitější, střídají se tu sjezdové části s občasnými výjezdy, ale pořád to velmi dobře odcípá. Trail je urusaná stopa, na které vás nečekají žádné kameny či kořeny. Ale to neznamená, že by tu byla nuda, naopak, stavitelé totiž nešetřili na boulích, vlnách a klopenkách, které jsou tu ve velmi hustém zastoupení. Stačí to trochu rozjet a zjistíte, jak skvěle na sebe jednotlivé prvky navazují. Budete létat, klopit a velmi rychle se dostaví ten pravý pocit flow. Na druhou stranu, při pomalejší jízdě trail bezpečně projedete s koli pevně na zemi a zvládnou to i děcka. Druhý okruh začíná hodně klikatou a jen velmi mírně skloněnou stezkou, která je zábavná a rychle utíká. Příležitostí ke skoku je tu méně, ale klopenek dostatek. V další části už se z trailu stává větší divočina. Stále je to sice udržovaná hladká stezka, ale sklon se občas zvětší a s tím i rychlost. Záhy přijdou i skoky a ostřejší jízda s velkými klopenkami, houpáky a jinými legráckami. Stále ale platí, že pomalu to bezpečně projedou i méně zdatní bajkeři. Závěrečný úsek okruhu číslo 2 je už pak vyloženě vhodný na zaučení jízdy po trailu. Je to rovinatá stezka bez větších divočáren. Přijet se k ní dá od základny po lesní cestě a je to tedy skvělá startovací volba pro děti. Okruh číslo 3 je určen nejzdatnějším bikerům. Je sice nejkratší, ale nejméně šetří s nadmořskou výškou. Sklon je tedy místy větší a víc se to rozjede. Navíc tu potkáte technicky náročnější a trochu delší skoky. Jenže pořád je to úhledně udržovaná stezka a skoky jsou ve formě lavic. Nemusíte se tedy obávat sem zajet jen tak na zkoušku. Když se ukáže, že jsou překážky nad vaše schopnosti, můžete je jenom pomaly přejet a příště na nějaký jiný okruh. Single Trail Moravský Kras v Jedovnicích nabízí cyklistickou zábavu pro zkušený i začínající bikery. Všechny tři okruhy mají skvělý flow, jsou dlouhý a ve vyšších rychlostech jsou hodně zábavný. Na druhou stranu jsou bezpečně sjízdný i méně zkušenými cyklisty. Zkušenýho bikera zabaví tak na půl dne, ale v okolí je spousta cyklotras a dalších příležitostí, kde se na kole dobře zabavit.